Většina z nich, všichni vědí, že by to neměli před tím 18, tak vám řeknou, že je vám víc, a vy je prostě, že jim víc a vy je prostě vyšetříte, protože víte, že to má význam. Přibývá nám tam matek samoživitelek, jo, takže to nám tam, ty už nám přesahují prostě 60 a 65%. Ale mě nějak začalo připadat, že nám narůstá takovej ten, ty mamánci, jo. Že chtějí všechno, jako aby měli příjemný, takže jim třeba pečou bábovky, jo. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafíčko. Dnešní hostku bych mohla představit jako svoji kolegyni, zároveň režisérku, producentku, pozor, dokonce i dramatičku, spisovatelku, ale především ji musím představit jako paní doktorku Hanu Malinovou. Vítejte. Dobrý den. Tak váš záběr je skutečně veliký. Teď jsem vás tak jako trošinku proflákla, že s tím divadlem teda jako hodně koketujete. Ale především vás veřejnost zná jako dámu, která ví asi nejvíc o světě prostituce tady v České republice. Je to tak? No tak vím toho dost, ale zatím jsem v nějakých seriózních závodech se s nikým nepoměřovala, takže naše organizace působí ve 13 z našich 14 krajů, takže a s tím 14 spolupracujeme, takže by se dalo říct, že toho vím dost, ale mohou být i jiní lidé, kteří si myslí, že toho ví ještě víc a já jim to neberu. Jo, tak oni asi přímo ty holky, kteří v tom pracují, nebo i kluci, tak toho budou vědět o něco víc než ty, ale nebudou mít takový ten velký přehled, jako máte vy, že jo? Ale taky už je to taková, bych řekla, longitudinální zkušenost, výpovědi, protože naše organizace letos v dubnu oslavila 30 let od svého vzniku. Takže my už máme, jako bych řekla, takovou tu historii docela dlouhou za sebou. Takže už to těžko bude znát někdo i v těch nějakých vývojových fázích lépe. Ale já můžu zapomínat, že tak ještě je to složitý. Nicméně, mířila jste tady do těch vod od začátku svých studií třeba, anebo jste k tomu přišla trošinku jak slepák houslím? No, jako, tak ze začátku já jsem si spíš tak jako představovala, když jsem nastoupila, že budu dělat prostě komerční jako výzkumy, že jo. To jsme se tenkrát jako nadechovali, že budeme dělat ty reklamy budeme jako prostě zkoumat ty nějaký názorový proudy a co se líbí, co se nelíbí, ano. No pak se všem muselo líbit. Pak to bylo vyhraněné, co se má líbit a nemá líbit. Takže takový to útočiště vlastně člověk nalezl tady v té oblasti té sociální patologie. Nakonec ale se ukázalo, že asi to nebyla tak úplně špatná volba. Mám v tom oboru řadu publikací, trošku už jsem známá až možná proflákla, takže a určitě jsem na tomto poli udělala kus užitečné práce, takže možná to bylo dobře. A zároveň jsem si stihla i podržet svého koníčka, a to je právě to divadlo, jak jste se zmiňovala. Jste to krásně propojila, teda musím říct, že to klobouček dolů. Já jsem vás objevila, zhruba jsme to počítali, že s paní Třeštíkovou jste točili dokument o vaší organizaci v seriálu Ženy na přelomu století, to znamená, že teda někdy po tom 95. že jo, ten dokument šel o rozkoši bez rizika. No ono to vlastně šlo s tím rokem 2000, než to paní režisérka se stříhala a podobně a ona měla těch vlastně simultánně točila těch filmů víc, takže ale kolem těch 90. a po nich hlavně, že jo, s přelomem toho milénia přišly tady tyto filmy
do distribuce a pak vlastně ještě to nějakou dobu pokračovala a z toho pak vyšel ten poslední film Anna. Protože se to hodně týkalo vás, že jo? No vlastně. Tak týkalo, víte co, mně se to vlastně líbilo, že to drželo tu, je to hrozný, tu dramatickou linku, že to mělo prostě už ten konec. Jo, že takový ty, když jsou ty výseky, tak se člověk, a co bylo dál, a co bude dál, a najednou ten příběh měl svůj vrchol a měl svůj spán, takže to bylo takový, jako bych řekla, ucelený, jo, takže mně se to jako líbilo, protože prostě to neslo přesně tu divákovou pozornost tak, jak on to vlastně chce a cítí. No, malilinko tam byla ta Anča jako idealizovaná, že já vím i ty její temnější stránky, její osobnosti, ale zase jich nebylo moc, byla srdnatá a hlavně byla zajímavá herecky i pěvecky, že jo. Jo, no tak to jako principálka dokážete. Což jako principálka musím ocenit. Vy jste teda před 30 lety založila organizaci Rozkoš bez rizika a můžou se na vás obracet, a teďka nechci... Sexuální pracovnice sexuální a pracovnice. Aha, to, takhle tomu říkáme. Ano. Sex business taky můžeme používat, můžeme. Nebo, ale prostituce už ne. A tak my, tak ono se to někdy používá v takovém, když popisujeme něco, co nazýváme prostituční scénou. Jo? Jo. To znamená, co se v té oblasti děje. Ale pokud oslovujeme samotné ty osoby, tak o nich mluvíme jako o sexuálních pracovnících a pracovnicích. Víte, a právě, když jsem viděla váš dokument, bylo to vlastně v době, kdy já jsem přišla do Prahy z malého města z východních Čech. Co si pamatuju, tak jsme tam žádnou jakoby prostitutku neměli, ale asi nejspíš měli, akorát, že byla skrytá někde. Ale já jsem si z těch filmů, jako je Pretty Woman, a tak představovala, že prostitutky jsou nejnádhernější ženy na ulici. A pak jsem přišla do Prahy, viděla jsem dokument váš a zjistila jsem, že to není o kráse, ale že to je úplně asi o něčem jiným a že to jsou úplně jiný ženy a že asi ten princ na bílém koni nikdy nepřijede. No tak, jako takhle, on občas přijede. Nemůžu říct, že by nepřijel, ale je to tak 1 na 10 000, jo. Takhle prostě, takový to, že někdo vyloženě, jako bych řekla, vyzvedne tu ženu, no. A veme si ji se 3 dětma, no. Stará se o ně a prostě ona s tím jako definitivně zmizí, tak a je opravdu bohatý, tak to jsem zažila v podstatě tak víceméně jednou. A potom je takový teda, že my máme heslo, že dobří holuby se nevracejí, takže samozřejmě i ta žena, která je schopná jako skončit a věnovat se, změnit ten život, tak těch je patrně samozřejmě daleko víc. A nebo jsou tam takový, který prostě si najdou toho partnera a skončí v práci v tom sex businessu, ale často se jí stává, že je to až ten druhý nebo třetí, jo. S kterým pak zůstane. Ono je, jak, to se, je nějaký takový přísloví, že je snadné se z bahna vytáhnout, ale je těžké se ho zbavit. Že jo? Ten, pokud ta žena tam několik let působila, nemá nikde jinde kamarádky, žádné jiné vazby a musí si zvykat na něco a teď je tam ještě i to, že ne... Vždy ten vlastně, když jí s tím pomohl, je schopen zkousnout ten její život, no, že se to no. Tam jako vrací v tom partnerském vztahu. Tak já jim jako říkám, pokud možno někdy je lepší prostě se nesvěřovat tomu partnerovi, nechat si to nějaké tajemství pro sebe. Oni to ti muži docela jako se tváří jako hrdinové, ale ne vždy jsou opravdu ochotný a schopný to zkousnout. Takže většinou je to tak, že jako jeden ji z toho nějak pomůže a to a pak si ona tak nějak prostě najde někoho prostě dalšího. Ale my už moc nemáme
možnost jejich další osudy sledovat, protože my jsme to zkoušeli a ze 150 telefonů nám fungovala jenom 15, dovolali jsme se na 13 a ty ženy jako tak jako vzpomínala i na nás dobrém, jako že to byla taková opora a podobně. Většinou buď měli rodinu, nebo měli už nějaké jiné zaměstnání, ale hlavní takovou strategii, který oni dělají, že si za tím životem udělají tlustou čáru. Všechno prostě, všechny ty atributy, které se k tomu prostě odřežou, zničí a tak dále, takže není možnost se jim dovolat a tak. Prostě přeruší veškerý, bych řekla, nějaký způsoby komunikace, které by mohly sloužit k její identifikaci. Takže proto máme to heslo, že ty dobří holuby se nevracejí a my jim na jejich další cestě přejeme štěstí, zdraví a hodného chlapa nebo ženskou podle toho, koho jde a, jasně. A tak dále. A kolik těch žen věří na to, že přijede tenhle ten Richard Gere a vytáhne je z toho? Co myslíte? Jako upřímně, když to tak jako vememe, tak co mi říkali ty holky, tak většinou tam prostě nechodí hezky chlapi, jo. Dobře. Ne, fakt, jako... No a ty to neberte osobně, pokud se díváte, ale... Ne, prostě, jako, že by tam byl opravdu nějaký, prostě fakt, já nevím, prostě opravdu hezký chlapu, to se tam... To už pak má nějakou uchylku, jo. Nebo chce nějakou speciální službu, ale většinou oni mají spíš problémy od sebe ty ženy odhánět. Potom, když si jdou léčit nějaký prostě mindráky, což mě z výzkumu, který jsme dělali, z toho někdy vyplývá, že tam prostě kdyby nechodili za sexem, ale prostě, si, jak jsem říkal, léčit si své mindráky, tak pak... Pak jako je to zase úplně jiný typ žen, oni chtějí spíš ty submisivní, ty, který prostě s něma jako můžou nějakým způsobem manipulovat. Samozřejmě i využívají toho, třeba pokud jsou na drogách, že jsou v nějakém abstiáku a podobně. Když prostě jsou to oni, kteří mají nad ní to moc a ovládat a ona bude ta, která je bude podřízená a poslouchat. No ale to je samozřejmě velmi nebezpečné. My vysvětlíme, že je dobrý si stanovit limity a těch limitů se držet, jo? Nenechat je překračovat a tak dále. Takže jako my zase o těch zákaznicích se vlastně dostáváme víceméně zprostředkovaně, že jsme dělali nějaký výzkum, kde oni vypovídali. Takovej typicky je takovej ten muž kolem 35, který má teda ještě chuť na sex a má na to peníze, jo? Takovej ten spíš jako z toho biznisu, kde se trochu cestuje a tak dál, takže to je takovej, jako bych řekla, ten nějaký typičtější zákazník, ale chodí tam i třeba vdovci, nebo jako ten tam mě říká, že vždycky vypleje mrkvičku, donese jí svazek mrkvičky, aby byla zdravá. ale i ty eura teda přinese, než aby tam jako spořádala tři mrkvičky a byla mu povůli, to ne. Ale to je dobře. Prostě je to takový, jako v podstatě je to, jak mně to připadá, že to je souhrn příběhu, jo. Že je tam velmi těžko, i když já jsem ten, který se snaží vytvářet nějaký typologie tak je to trošku takové jako souhrn prostě příběhu, ale dá se to, my to nejčastěji děláme, co je teda tou motivací, jako tak je snažíme se nějakým způsobem popisovat. A dá se teda nějak říct, jestli se změnilo chování těch zákazníků od těch 90. let doteď? Je tam nějaká změna nebo i změna právě těch sexuálních pracovnic, jako co se týká složení, věku a tak?
Tak jako trošičku nám stárnou. Měli jsme průměrný věk tak kolem 29, teď už máme tak 31,5. Přibývá nám tam matek samoživitelek. Jo, takže to nám tam, ty už nám přesahují prostě 60 až 65%. 65%. Jo. A největší progresivně rostoucí skupina jsou dvě a více dětí. Jako kdyby to už nebylo možné uživit z nějakého normálního prostě platu. Jo? Mm-hmm. Tak to je z hlediska jako těch žen, že prostě jsou tam ty ženy, které třeba se jim stává, pokud jsou třeba z oblasti jižních Čech a jižní Moravy nebo někde, kde je takový, jako bych řekla, omezený počet zajímavých míst pro ženy, tak když třeba nějaká firma krachne, ona má, nevím, 15-letou nebo 16-letou dceru někde na studiích, tak ji najednou má prostě jako živit. V podstatě není schopna najít to místo a všem, kterým se už dá jako stará. A najednou zjistí, že v tom sex businessu, když je pěkná, stará není. A je to paradoxní. A že tam prostě má, jako bych řekla, své místo, nebo prostě pokrývá tam nějakou potřebu těch mužů, těch zákazníků a najednou prostě zjistí, že tam jako nějakou dobu bude, že je schopna z toho tu rodinu, teda tu dceru a sebe nějakým způsobem slušným prostě uživit, ale jako je to prostě velmi jako různorodý. Jsou tam samozřejmě ty, kteří vydělávají jak sobě na drogu, tak svýmu partnerovi prostě na drogu. A promiňte, hned, že vám skáču do řeči, ale co se týká prostituce, tak se o ní hodně mluví jako o oblasti, kde ty drogy hodně jsou. Není to tak strašné. Ne. Jako bývalo to v těch 90. letech takový mnohem horší. Tam byly prostě i kluby, kde se snažili, že budou platit drogama, já nevím co všechno. Teď je to hodně třeba jako na ty ulici a je toho využíváno k manipulaci s těma holkama, ale jako dost se tam dostávají takový ty ženy, prostě počtářky, takový ty, co prostě si dávají pozor, aby ten alkohol nepili, mají doma dvě děti, že jo. Snaží se prostě, aby vydělali ty peníze. Ta skupina těch drogovek je samozřejmě, počítám tak, já nevím, 16% nebo tak zhruba, jo. Jako jsou to většinou ty, kteří jsou prostě na ulici, ale neříkám, že v těch klubech se to nedaří. Ale, nebo nejsou, ale je to tam jako takový přece jenom víc hlídaný, protože dneska už si ty majitelé jsou vědomí toho, že droga v klubu je problém, jo? Že se krade, že jo, jako prostě chtějí mít prostě klid, pohodu, už a aby teda žena vydělávala peníze prostě pro něj a pro sebe eventuálně, ale aby se jim do toho rozpočtu necpala ta droga. Takže takhle asi to je, ale ten základní kádr třeba jako, říkali, já jsem měla dva chlapy, než jsem šla do toho sex businessu, jo? Takže to není jako, že by ty ženský šly z nějaký velký promiskuity nebo něco. Je to prostě různý, to si těžko dovedete, co všechno představit, že každý ten osud je skoro na román, jo? Takže asi takhle bych to nějak... A zákazníci se taky asi tolik jo, nezměnili, ne? Jo, a teď se k těm zákazníkům jako... Mně teda, ale nevím, jestli jako já už přece jenom nechodím a jenom si tak nechám povídat, ale i se ještě jdu podívat a tak nějak párkrát někam do toho terénu. A mně nějak začalo připadat,
že nám narůstá takovej ten, ty mamánci, jo? Že prostě, že chtějí všechno, jako aby měli příjemný, takže jim třeba pečou bábovky, jo? Ne, ne. Ne, ano, a oni si přišli posedět, pečou bábovky, jo? Já říkám, a co sadomaso, ten salon nahoře? Tam už jsem nebyla 3 měsíce. Prostě mamánci chtějí bábovky, chtějí polívat teplým olejíčkem, chtějí masáže prostaty, jo? Prostě oni si přišli jako jenom za prostě příjemnýma jako věcma se nechat rozmazlovat, mít taky, že jo, ničím nerušený ten sex. Jasně. A to, ale oni chtějí prostě, jako aby to byla taková jako návštěva u přítelkyně, nebo prostě, jo, ale všechno jenom jako by ten princip slasti, jo, je to, co je jako určující, ale nevím, jako já nejsem už, já, ale tak se mi to zazdálo, že je to nějaký takovej ten trend, jako že ty chlapi chtějí být prostě naakumulovaný nějaký příjemný zážitky, jo, a prostě buchtička a teplý olejček, no. Furt tady mluvíme o penězích. Můžeme si říct nějaký konkrétní částky obecně, jako teď jsem řekla divný konkrétně a obecně, ale víte co, já jako nechci říct, že za nějakou službu si berou tolik a tolik, ale dejme tomu, kolik vydělává holka, která je v Praze na ulici měsíčně. Tak v Praze třeba na ulici to fakt moc nevydělá, ale jako a jednak jako za tou, co je na ty ulici, je takový hrozen těch, kteří jsou závislí na těch, i odčerpávají to, co ona vydělá, jo? Jo, jo. Jo, takže to není tak jako úplně nějaký jako dobrý příklad. Tak teď je taková ta situace, že v podstatě dlouhou dobu ta ulice byla jediný místem, kde bylo možné jakoby beztrestně nabízet služby. Jo, kvůli covidu, myslíte? Kvůli covidu, protože byli, já nevím, 3 metry od sebe, měli roušku a tak dále, jo. Uh-huh. Takže to, no, tam je to záleží, tak jako za orální jste kolem 500. Tam jsou třeba přijdou nějaký prostě, který nabídnou zase další dumpingové ceny a tím podrazí tu, která jako si už domluví kšeft a prostě ona přijde a to můžete se mnou bez kondomu, že? A ještě za 1000 a ne za 1500 a jo, takže ono je to takový jako složitý, oni si třeba na něčem domluví, ale nikdo to nedodržuje, takže v těch klubech tam jsou ty služby nějak víceméně stanovený, že tam si vyberete, se tam můžete prostě nahlídnout do těch seznamů. Taky to má každý ten klub nějaký jinak, ale tak kolem 2000 to tak vypadá. Mm-hmm. Prostě a ono se to mění se to, nevím, jak je to. My se jako tak zas o to nezajímáme, protože něco jiného, co je někde napsané, co vám řekne, něco jiného je pak, jak je ta realita. Jasně. Takže ale tak bych řekla, že to začíná na té 500, no asi. V kolika letech začínají ženy na ulici? Tak podívejte se, my jako oficiální organizace se prakticky můžeme stýkat jenom s těmi, kteří mají víc než 18, protože jinak je to trestný čin, pokud nabízí ty sexuální služby před 18. letem věku, tak je to ohrožování mravní výchovy mládeže a teda. Takže ovšem zase z těch výzkumů víme, že takových 30% s tím placeným sexem začínalo
před tím 18. rokem prostě života. Jo, není to až tak, bych řekla, naším úkolem, jako nejsme nějaký represivní orgán, jasně, že jo, my jsme pomáhající a tak dál, takže jako prostě víme, že tam ty ženy jako někde jsou, ale většinou jsou naučený, že vám říkají, že je jí 18 a když jde o to zdraví a o to zdraví jde, tam jsou třeba ženy, které mají 5 chorob současně, jo. Takže jako to už pak se považujeme to zdraví za něco, co je prostě prioritní. A vyšetříme tu ženu, odléčíme, doporučíme, co má dělat a co by dělat neměla. Ale jako většinou je tam někým vyslána, sledována a tak dále. Takže je to někdy je to jako velmi prostě složitá ta práce a nemá to ten ani zdravotní, ani ten sociální pracovník snadný. Jako většina z nich, všichni vědí, že by to neměli před tím 18, tak vám řeknou, že je vám víc. No, a vy je prostě, že jim víc a vy je prostě vyšetříte, protože víte, že to má význam. Přišla jste o víru v dobro, víru v člověka, jako v dobrýho člověka? Tak jako samozřejmě, že teda, když vidíte ty odvrácenou stranu, obzvlášť, když jsem dělal ten výzkum toho násilí, tak to je těch chlapů, tak prostě si říkám, no, ano, ale já mám hodnýho muže, docela. A mám taky kamarády a oni říkají, ale to nebe, teď máš tady nás, pojď, budeme si zpívat a my jsme hodní kluci a tady si dej panáka a zapomeň na všechno, co jsi tam dělal někde, jo. A ty kamarádi, to je prostě bomba. Jo, to člověk jako potřebuje tomu, že mu to na těch vahách prostě potřebuje i ty zlatý závaží, no, který prostě to nějak tu druhou stranu prostě jako převáží, že nemůžete žít jenom vlastně v nějakých problémech někoho jiného. A pak i prostě to divadlo, to oni se ti no, lidi... No to je lék, divadlo. Oni se ti lidi hodně recyklují, když hrají to divadlo. Oni se naučí chodit včas, jo, docela. Ten potlesk jim... Prostě to je adrenalin, že jo, to. No, to se musíte podívat na stránky vašeho divadelní spolek, jste, nebo jak se jmenujete? My jsme divadelní vlastně spolek Rozkoš, jo, patříme pod organizaci Rozkoš bez rizika. No a dneska už máme, já nevím, 15. premiéru, no. Už jsme 15 divadel. Jsem tak dobrá. Ale vy jste neskutečně plodná. A vy jste teda principálka, ano, autorka, herečka, režisérka. Tak já hraju spíš na kontrabas, jo. Ale když... Muzikantka, dobře. Když, jako při těch hrách, jo. Já napíšu slova, kamarád mě napíše hudbu, napíše mě noty, abych tam nebrnkala nějaké blbosti a tohle. A takže my to tak jako spolu takhle prostě dáváme dohromady, ale ono jako je to prostě takovej, i mně se to líbí, jo. Máš je rád, když ty lidi pobavil, zatleskali, jo, a pro ně je to, myslím si, že je to droga. Takže tam hrajou i vaši klienti, klientky, možná i vaši kamarádi, jsem vyrozuměla, ne? Někteří, jako, no tak z jiného světa. Ne, hraje tam samozřejmě pan inženýr Láďa Pecka, který dělá tu hudbu, jo, který vždycky se bolestně zatváří, když zahrají falešný tón. Některý lidi to bolí, no, to je pravda. Ale je pravda, že si na to dávám pozor a už jsem si našla učitele, aby jsme to všechno, jo, jako
Ono na ten kontrabas to není úplně jednoduchý, protože tam máte pražce, no, že jo, řídíte se jenom sluchem a tak dál. A ještě koukáte, jestli ten už nastoupil a to jde. Takže tam hrají a teď, nebo někdy hrají, když už pak jako nikdo není. A nebo tady v té poslední hře, já tam hraji, protože když ještě najdu nějaký zajímavý citát nebo něco napadne, tak si to můžu do toho svého textu vložit, jo? Když to hraju já. Jo? Jako někoho bych s tím rozhodila, jo. Tak sebe taky občas, ale můžu si to jako inovovat. Jo. No takhle, jste jediný divadlo svého druhu, to teda opravdu klobouk dolů, fungujete dlouho. No, velký hlubokosklon, nezapomeňte se mrknout, Rozkoš, divadelní spolek Rozkoš. To jsou vaše webovky. Ano. A my máme Rozkoš bez rizika a máme tam poddivadelní takový, jak se to řekne, sekci nebo odkaz. A první nejbližší divadlo, který budeme hrát, je v divadle MA v Žitné a bude to pátek 14. října a asi v 7 hodin. Bydlím skoro za rohem. Zkusím najít hlídání, pokud nehraju, tak se jdu na vás mrknout. Ano. Jo, ale fakt. Prosím vás, já vás budu muset, paní doktorko, propustit. Já mám na vás poslední otázku. Ano. No. Takhle, mluvili jsme o divadle, pornoherečky tam ale nemáte. Ty tam nehrajou u vás v divadle, že? Nebo hrajou? Ne, jenom, víte co, protože s těma pornoherečkama my jsme je postupně vyloučili, protože oni jsou takový chaoticky a takhle. Oni prostě přijdou a chtějí, okamžitě mě vyšetřete, já jdu za hodinu hrát a dejte mi potvrzení, že jsem negativní. A to my prostě nejsme schopni udělat, protože takový potvrzení ani neexistuje. Já jsem tady měla totiž několik pornohereček a ptala jsem se jich a vlastně jsme se úplně nedobrali jakoby k té definici. Mě by zajímalo, jaký je rozdíl mezi natáčením porna nebo hraním v pornu a vlastně tou sexuální prací. Kromě toho, že se to odehrává jinde, jo? Ale... No tak podívejte se, tam jsou, v tom jejich případě jsou dva zaměstnanci, že jo? Jako i herec, i herečka jsou najatý zaměstnanci, jo? Jo. Rozumíte? Jo. Oni by měli všichni absolvovat nějaké zdravotní vyšetření. Mě teda dost jako vrtá hlavou, proč je tak ponižující kondom, že není, vůbec jsem neviděla, nebo možná to nesleduju teda. Ale že se nenatáčí taky, že by se mohlo taky natočit, že jde souložitý s kondomem. To by mě připadalo hodně užitečný. Jo. A je to takové, je to v podstatě, bych řekla, jeden okruh lidí, který se takhle jako by prostřídává. Ale je to sex business. Je to sex business, ale kdežto tady ano. Vlastně je, že vy prodáváte tu svoji službu sexuální komukoliv, kdo má o vás zájem. Jo? Tam jsou ty pornoherci, pornoherečky a teď prostě se to natáčí. A není tam ani výsledek nějaký sexuální až tak uspokojení, ale to uspokojení toho diváka. Jo, takhle. Jo. Jo, tam, když to... Ale teď byly ještě ty... Počkej, jak se jmenovalo, že se dělali i ty Big Sisters. Ty se dělali i přenosy z nějakého toho klubu, no, jednu dobu, ale nějak to, ty lidi chtějí soukromí, oni nejsou exhibicionisti, oni si chtějí prostě zasexovat, no, v klidu. Hele, teda já vám moc krát děkuju, že jste nám osvětlila některé zákruty biznesu, do kterého, myslím si, že většina z nás nevidí. Díky za to, co děláte. Bylo to moc příjemné setkání pro mě. Děkuju, že jste přišla. No já zase děkuji vám, že jste mě pozvali. Možná, že jsem vám malinko zamotala hlavu, ale doufám, že jsem vám i lecos jako objasnila. A to je mým úkolem, protože já bych chtěla, aby všichni pochopili svět, ve kterým žijí. Ano, hlavní message je, ten Richard Gere prostě nepřijede. Já si myslím, že
Může přijet, ale nelze na to spolíhat. Jezdí jednou za 30 let. Tak jo, asi tak. Tak jo, děkuji moc, paní doktorka Hana Malinová. Takže užijte si večer, ale hlavně bezpečně.